Už jste někdy vyrazili na výlet a v půlce túry jste se proklínali, proč jste si do batohu nezabalili náhradní ponožky, sluneční brýle nebo nepromokavou bundu? Tohle se asi někdy stalo každému z nás. My vojáci máme při své práci bohaté zkušenosti s tím, jak balit batoh, protože s ním nachodíme opravdu hodně. Tak proč si nenechat poradit přímo od profesionálů? Čau, Kubo. Ahoj, pojďme na to. Dneska si řekneme něco o tom, jak si zbalit, co si zbalit. Když plánujeme nějaký výlet, túru, ať cyklo, ať pěšky, ať autem. Co s sebou mít? Na jednodenní nám bude úplně stačit vesta. Do vesty si zbalím ty nejpotřebnější věci. Telefon. Nezapomenu na powerbanku. Určitě k tomu kabel. Doklady. Tyhle minimální věci by člověk sebou vždycky měl mít. Jak už to bude delší, přemýšlet vezmu si. Menší baťoch, super. Má i převlek prostě reflexní, jsem vidět. Pokud plánuju delší výlet, vezmu větší baťoch. Baťoch kolem 25 litrů, 30 litrů. Úplně bude stačit. Ideální prostě na jednodenní, dvoudenní výlet. Co si vždy do velkého baťohu určitě zbalit? Nikdy není od věci si sebou vzít čelovku. Nikdy nevím, může si to protáhnout, cokoliv. Musím mít sebou telefon, powerbanku, kabel, doklady, nějaký nůž, ať už malý, ať už multifunkční, kleště, pilka, sluneční brýle. Lékárnička, i kde máte obyčejný prostě náplasti, máte třeba psa, chodíte se psem, botička, super, rozříze si packu, oblíknete mu botu. Chci se zamyslet, s kým tam jdu, jestli tam je opravdu někdo alergický, jestli někdo starší, potřebovali prášky na srdce, na tlak, cukrovkář, myslet na tyhle ty věci, mít je vždycky sebou, určitě voda. To budete vždycky potřebovat, minimálně prostě vodu, ten litr sebou vždycky mít. Dál, když bude foukat nějaký šátky multifunkční, udělám z toho čepici, udělám si z toho šátek. Je to prostě spoustu variant, tak se to nechá využít. Samozřejmě musíte se stát, bude pršet. Ano, člověk musí počítat i s tím. Začíná to od nějaký úplně neprofoukavý bundy, kterou můžete mít opravdu v kapse. Jdete se projít, jdete se proběhnout, jdete na kolo. V tomhle je zbalená obyčejná igelitová pláštěnka. Jo, taky prostě můžete si to hodit na baťoh, do kabelky. Dál, co si vezmu na sebe, samozřejmě kalhoty, bunda. Tahle ta bunda je třeba hybridní, kde vidíte tu péřovou část, má to opravdu na tom středu těla, který potřebuji, aby se nějakým způsobem zahřálo. Co se týče kalhot, vlastně se hlavně zaměřit, aby vlastně na týhle těch středových vlastně pásích, co mám kolem pasu, aby nebyly žádný zipy, patenty, cvoky. Bude nám to potom vadit, když máme vlastně ten baťoch, je tam vlastně ta bederní část, bude být zbytečně odřený vlastně ty pánevní kosti. Pokud samozřejmě plánujete túru, která bude nějakým způsobem vícedenní, tak už musím přemýšlet, budu se tam nějakým způsobem vařit. Jestli si tam budu vařit, tak budu potřebovat určitě vařič. Tenhle je super, že ten je vlastně multifunkční, kde máme vlastně všechno vlastně vevnitř. Je tam vlastně i ta kartuše, mám tady ten vařič. Tento obal slouží jako nádoba, v který vlastně se to ohřejvá. Pokud se rozhodnu, budu tam spát, budu potřebovat spacák, karimatku a nejdůležitější část, bez které se nikdy neobejdete, je polštářek. Super jsou hůlky, ať už jedna nebo dvě, opravdu vám to tu kůzi v tom terénu značně zjednoduší. Pokud plánujeme nějaký pochod, túru, cokoliv a už tam bude chladný počasí, ať už zima, mráz, sníh, musím plánovat i s tím, že prostě musím mít jiné, teplejší věci. Nějaká péřová bunda, silná bunda, jakákoliv, super, zbalitelná, kompaktní, zase mě to ušetří místo v tom baťohu. Péří, hrozná výhoda, lehký, hřeje. Nevýhoda, jak se namočí, nehřeje. Kalhoty, zas jdu do nějakých zimních podmínek, musí být teplejší. Pokud mají zase nějakou vrstvu, že jsou neprofukavý, nepromokavý, jedině líp. Může se mně stát, že tam bude hodně sněhu, že budu se třeba po kolena ve sněhu všude. Nezapomínat si vzít i návleky na boty. Při tom pohybu v tom terénu, ta noha je prostě pro mě top. Tam musí být neustále v suchu. Proto je důležité mít sebou náhradní ponožky. Kvalitní, teplý, jakomu to vyhovuje. Mně vyhovují úplně obyčejné ponožky, prostě bez žádných zón, nějaký super kompresní, všechno opravdu obyčejný, bavlněný ponožky. Nesmeky. Jednoduchá věc, která stojí pár korun. Vám může ušetřit hrozně moc sil, hrozně moc energie a hlavně vám to ušetří nějaký úraz. Další nepostradatelná věc je termoska. Opravdu důležitá při zimní počasí mít sebou tekutiny. teplý tekutiny. Jak si zbalit baťoch? Začínáme od nejlehčích věcí a ty nejtěžší musí přijít nahoru směrem na záda, aby nás to nějakým způsobem netahalo, netlačilo. Spacák, ten jde dolů. Následuje karimatka, polštářek. Je super si pořídit nějaké sáčky, ať je to vodotěsný, nikdy nevím. Přeprška, přeháňka, cokoliv, vyleje se mi tam něco, ponožky na převlečení, teplá bunda, tričko, všechno si strčit hezky do sáčku. Rozdělit si to, ať prostě noc, šero, cokoliv, i potom šáhnu. Vím, že tady mám ponožky, tady mám bundu, tady mám čelovku. Neustále ten baťoch se snažit balit stejným způsobem, ať jdu kamkoliv, vždycky se ho balit podobným způsobem.